Hare Krishna. Today we will dive in to some degree into desire. Takže dnes se ponoříme do nějaké hloubky, do touhy. I was asked by some devotees if we can discuss desire. Někteří oddaní mě požádali, abychom diskutovali téma touha. And it is interesting from where desire comes. Velice zajímavé vidět, odkud touha pochází. In fact, if we would be completely satisfied, would we have any desire? No, ve skutečnosti, když budeme úplně spokojení, budeme mít nějakou touhu vůbec? What do you think? Co myslíte? Yes. Yes. Please explain. To se Krishna. To serve Krishna. Sloužit Krishnovi. Okay. This is true, but we are now in this material world, so we are here because we didn't want to serve Krishna. To je pravda, ale my jsme teďka v hmotném světě a jsme tady, protože jsme nechtěli sloužit Krishnovi. And in fact, if we would be completely satisfied, there would be no need for anything to desire. A popravdě, kdybychom byli úplně spokojení, tak by nebyla žádná potřeba po něčem toužit. So desire is expression of dissatisfaction. Takže touha je vyjádření nespokojenosti. And that's why Krishna explains in second chapter of Bhagavata-dharma, Vihaya kamanyak sarvam mam sharati nispraha nirmamo nirahankara sashanti makti gachati. And that means Vihaya kamanyak sarvan. Vihaya means to abandon. A proto Krishna vysvětluje v druhé kapitole Bhagavad-gíty, to je to slovo Vihaya, means to abandon. znamená opustit. Kaman means, of course, desires. Kama to znamená touhy. And he says sarvan, that means all desires. A říká sarvan, to znamená všechny touhy. Vihaya kaman sarvan, that he abandons all different desires. Puman charity nispriha, and the man goes around, charity means goes around, that means he lives, nispriha, without any hankering. A takový člověk žije bez jakéhokoliv vychtění. Vihaya kamanyak sarvam, pumam charity nispriha, nirmamo, and he doesn't claim to be anything his own. Nirmamo netvrdí, že cokoliv je jeho. And nirahankara, and that he's without false ego. Nirahankara, to znamená, že je bez falešného ega. Then only he can attain peace. A jedině taková osoba dosáhne míru. Sashanti madhigachati. He will attain peace. So we can see that it practically is impossible to attain peace. Takže vidíme, že prakticky je nemožné dosáhnout míru. According to this verse, at least. Alespoň podle tohoto verše. But in one verse before, Krishna explains Apuryamana machala pratishtam samudramapa pravishanti advat. Tadvat kam pravishanti sarve sashanti apnoti nakamakami. That like rivers are always flowing into the sea. Verš dříve Krishna ovšem vysvětluje, že jako řeky, které neustále tečou do oceánu. And sometimes there is rainy season and rivers are all flooding and are really gushing with full force into the sea. A občas tady je období dešťů a ty řeky se naplní nebo přeplní a tam je obrovské množství vody, které nesou do toho oceánu. And sometimes there is drought and there just small streams are
running towards the sea. A občas tady je velké sucho a jenom malé potůčky tečou do toho oceánu nebo moře. But the ocean is always still. Ale oceán je neustále klidný. It doesn't rise when there is flooding rivers and doesn't go down when there is drought. Takže ten oceán, ta jeho hladina nestoupá, když jsou tady záplavy a ani ta hladina neklesá, když je sucho. And so is the person. This flow of desires is unstoppable. A stejně tak u osoby. Toto přítok tužeb je nezastavitelný. But if one is so composed as an ocean, he is not disturbed by different desires. Ale pokud je člověk tak postavený jako oceán, tak není rozrušen těmi touhami. So in first canto of Srimad Bhagavata, Sutta Goswami explains that kamasya nindriya pritir labo jivasya jivata jivasya tattva jigyasa nartoyashchiha karmapi. That this kama or desires should be used only for to maintain our life. V první zpěvu Srimad Bhagavatamu je vysvětleno, že tyto touhy by měly být použity jenom k tomu, abychom udržovali svůj život. Yes. Kamasya nindriya priti. It's not meant for indriya priti, for satisfaction of the senses. A nejsou myšleny pro indriya priti, to znamená uspokojování smyslu. Kamasya nindriya priti. Labo jiveta yavata. But just to live healthy life. Ale jenom žít zdravý život. And then why we should live at all? Because we can see many materialists are wondering, why do you live if you don't have illicit sex, if you don't drink, if you don't gamble and eat meat? What's your pleasure in life then? Když bychom potom měli vůbec žít, protože mnoho materialistů, tak se nás může zeptat, no proč vůbec žiješ, když nemáš nedovolený sex, nemáš žádnou intoxikaci, negambluješ a nejíš maso. Jaký je vůbec tvoje potěšení v tom životě? And Sutta Goswami explains, Jivasya tattva jigyasa. We live only to inquire about the absolute truth. A Sutta Goswami vysvětluje, že žijeme jenom proto, abychom se dotazovali na absolutní pravdu. So, and where does the desire come from? A odkud pochází ta touha? And it's also explained by Krishna in second chapter. Dhyayato vishan punsakh sangashti shupachayati sangat sanjayati kamat krodha pichayati. That whatever we think of, that will definitely create a desire in our heart. A to, odkud ta touha pochází, Krishna vysvětluje také v druhé kapitole Bhagavad-gíty. Konkrétně, takže to, nad čím přemýšlíme, tak to potom jde do našeho srdce a z toho vzniká ta touha. Yes, we become attached to this thing we are meditating upon. Stáváme se připoutanými k těm věcem, o kterých přemýšlíme, o kterých meditujeme. So if we see something and we start to meditate upon this, how would be nice to have it. Takže když něco vidíme a potom přemýšlíme, jak by bylo velice pěkné tu danou věc mít, then we become attached to it very much. a tak se k té věci velice připoutáme. And then we must have it. A potom ji musíme mít. We cannot go around it. Prostě to nemůžeme obejít. So it is recommended to be careful about what we are thinking. Takže je doporučeno být opatrný ohledně toho, nad čím přemýšlíme. Because definitely we will implicate in material life if we are not careful.
Protože rozhodně se zapleteme do hmotného života, materiálního života, pokud nejsme opatrní. Therefore, there is very wise advice of Jayadvaita Maharaj I heard in one lecture. Proto tady je velice moudrá rada od Jayadvaity Maharaje. That for Grihastha, he should keep his expenses as close to zero as possible. A to je rada pro grihastu, že by měl své výdaje udržovat tak blízko nule, jako je to jenom možné. Then he'll be free. Potom bude mít skutečnou svobodu. Yes, but if we desire different things, we have to work hard. Ale pokud toužíme po různých věcech, tak musíme tvrdě pracovat. And of course to satisfy our desires, to satisfy desires of our family and so on. Abychom uspokojili vlastní touhy naší rodiny. So this should be considered very carefully in our life, what to desire. Takže to bychom měli zvážit velice pečlivě ve svém životě, po čem toužíme. And of course we know that this flow of desire is unstoppable. A samozřejmě chápeme, že tady ten přítok tužeb je nezastavitelný. As we discussed in this example of these rivers. Tak jak jsme o tom mluvili ohledně toho příkladu s těmi řekami. So the only solution is to direct these desires towards Krishna, as you mentioned. Že jediné řešení, jak jsi zmínil, je nasměrovat tyto touhy ke Kršnovi. And if we see in these advanced devotees, they are also not peaceful. A když vidíme pokročilé oddané, tak oni taky nejsou klidní. Because Krishna says, Vihaya kamanyah sarvan pumansharati nispriha. That if we abandon all desires, then we can be peaceful. No, protože Kršna říká, že když opustíme všechny touhy, tak potom můžeme být klidní. And have you ever heard that Mother Yashoda is peaceful? Slyšeli jste někdy, že matka Yashoda je klidná? No, she's always in anxiety. Ne, ona je vždycky v úzkosti. About Krishna. O úzkosti o Kršnu. Yes, and then is Krishna in the center of our anxiety and fear and so on. A potom se Kršna stává tím středem naší úzkosti, našeho strachu a tak dále. Mother Yashoda, she's always afraid what animals can attack Krishna. Matka Yashoda se neustále bojí, jaká zvířata mohou napadnout Kršnu. What demons can come to attack Krishna. Jaký démoni mohou přijít a napadnout Kršnu. And therefore she calls for Radharani to come every day to her house to cook for Krishna. A proto každý den volá Šrimati Radharani, aby u ní doma vařila pro Kršnu. Because Srimati Radharani received a boon from Durvasa Muni, because he was very satisfied with her service. To whatever she will cook will increase duration of someone's life, and he will be saved. If he eats her food, he will be saved from any calamity. Protože ona získala požehnání od Durvasy Muniho, kterého potěšila, že cokoliv ona uvaří a pak to někdo sní, tak ta osoba bude ochráněna před jakýmikoliv kalamitami a prodlouží se délka jeho života. So she wants her every day to come and cook for Krishna. A tak matka Yashoda chce, aby Šrimati Radharani každý den přišla a vařila pro Kršnu. And Radharani is also not peaceful. Šrimati Radharani také není klidná. She always meditates how to please Krishna, how to receive Krishna, how to be with him. Neustále medituje nad tím, jak potěšit Kršnu, jak získat Kršnu, jak být s ním. So, in fact, this is our goal, spiritual anxiety. No, ve skutečnosti toto je náš cíl, duchovní úzkost. Not material peace. Ne hmotný mír, klid. So, praying for peace is useless. Takže modlit se o klid, to je na nic. We should pray for anxiety. Měli bychom se modlit o úzkost. But anxiety for Krishna. Ale úzkost o Kršnu.
And one of the most deadly infatuation in this material world is attachment to the opposite sex. A jedna z těch nejsmrtelnějších záležitostí tady v tomto hmotném světě je přitažlivost k opačnému pohlaví. It is said in third canto of Srimad Bhagavatam, Natatasya bhavin mukhu bandhashchanya prasangataha yoshit sangatya tapum soya tatat sangi sangataha. That there is nothing so binding, so implicating in material life than attraction to the opposite sex. Ve třetím zpěvu Šrímad Bhagavatamu je řečeno, že neexistuje nic tak poutajícího, jako je přitažlivost k opačnému pohlaví. And to those who are attached to women. A přitažlivost k těm, kdo jsou připoutáni k ženám. Or of course, vice versa applies also. A nebo obráceně zase přitažlivost žen k mužům. That's why every society, civilized society, regulates this associating with opposite sex. A to je proč každá civilizovaná společnost reguluje to sdružování opačného pohlaví. Because as it is explained in seventh canto of Srimad Bhagavatam, Nanvagni pramadana grita kumbha samahkuman sutama pira hojakhat anyadaya avatarta krit. That means that woman is like a fire. Protože je vysvětleno v 7. zpěvu Šrímad Bhagavatamu, že žena je jako oheň. And man is like a pot of butter. A muž je jako hrnec másla. So man will definitely melt if put on fire. Takže muž bez pochyby se rozteče, když ho dáme na oheň. And therefore, Sutamapi Rahojakyat. Even one should not be with his own daughter on a solitary place. A z toho důvodu by člověk neměl být ani se svou vlastní dcerou na osamělém místě. What to speak with other women. A co teprve říci o ostatních ženách. So we should associate with opposite sex only as for some important business and not otherwise. Takže co se týká sdružování s opačným pohlavím, to by mělo probíhat jenom kvůli nějakému velice důležitému důvodu a jinak ne. And one may think that this applies only to brahmacharis, vanaprasthas, sannyasis. Člověk si může myslet, no dobře, tak to platí ale jenom pro brahmachari, vanaprasty, sannyasi. But the same applies for grihastas. Ale ve skutečnosti to stejné platí i pro grihasty. Of course, grihasta can and should associate with his own wife. A samozřejmě grihasta by může a měl by se sdružovat se svou vlastní ženou. And but other women he should consider his own mothers. Ale ostatní ženu by měl považovat za svou vlastní matku. And keep this distance, as explained here, that even with his own daughter, one should not be in a solitary place. What to speak with other women. A udržovat si odstup. Tak jak je vysvětleno v tom verši, ani s vlastní dcerou by neměl být na odlehlém místě a se teprve říct o ostatních ženách. Because this is the most detrimental attachment in this material world for our spiritual advancement. Protože toto je ten nejničivější připoutanost tady v tomto hmotném světě pro náš duchovní pokrok. And everyone will be tested. A každý bude otestován. In this life. For example, in my own life experience, I can tell you that I was, I don't know, more than 20 years ago, in some summer camp with my family. I was married and had 2 small children. Tak já mohu říct tady příklad ze svého vlastního života. Je to nějakých 20 let, když jsme byli na letním táboře s mou rodinou. Byl asi 23 lety. A
Tam jsem byl s manželkou a 2 malými dětmi. And this was a spiritual camp. It was not for some sense enjoyment. A byl to duchovní tábor, nebylo to za nějakým smyslovým požitkem. And there was some girl, and immediately there was some attraction. Byla tam nějaká dívka a okamžitě tam byla nějaká pozornost, připoutanost. And wherever I looked, she was there. A kamkoliv jsem se podíval, tak tam byla ona. And she looked me directly in my eyes. A dívala se mi přímo do očí. So, I really became attracted, but of course I used my intelligence and said to myself, I shouldn't become implicated in this at all. Takže jsem byl přitahován, ale inteligencí jsem si říkal, ne, tak do tohohle bych se neměl zaplíst. Then I just looked in front of myself. A tak jsem se prostě díval jenom před sebe na zem. Because it was dangerous to look at. Protože bylo nebezpečné se dívat kamkoliv jinam. So I try to explain by this example how will be also everyone will be tested somehow or other. Tak tím příkladem chci říct jenom to, že tak či onak každý bude testován. Even if we don't have any intention to do anything. I když nemáme žádnou touhu něco takového dělat. So one should be very careful. Takže člověk by měl být velice opatrný. And there are innumerable examples in Holy Scriptures about this. A je tady nesčetně příkladů ve svatých písmech o této situaci. For example, one is example of Vishwamitra and Menaka. Tady je jeden slavný příklad s Vishwamitrou a Menakou. He was great king, Vishwamitra, and later on he wanted to achieve spiritual realization and become liberated. Vishwamitra byl velký král a později chtěl dosáhnout duchovní realizace a dosáhnout osvobození. And he was engaged in different austerities, so much so that Indra became jealous of him. A byl zaměstnán různými odříkáními až do té míry, že Indra mu začal závidět. And he was considering that this guy must certainly want to occupy my post. Říkal si, no tady ten člověk určitě chce dosáhnout mé pozice. So this is also another instruction how we can consider others to be like us. To je další instrukce, jak můžeme uvažovat nad ostatními, že jsou stejní jako my. And we judge others' behavior according to our own mental disposition and our desires. A jak soudíme ostatní podle naší vlastní mentální dispozice a našich myšlenek a představ. And so he wanted to disturb his meditation. A tak Indra chtěl rozrušit jeho meditaci. And he sent Menaka, the heavenly society girl, to disturb him. A tak poslal Menaku, tu nebeskou společenskou dívku, aby ho rozrušila. And Vishwamitra Muni sat there with closed eyes in meditation, deep meditation, samadhi. Vishwamitra Muni tam seděl se zavřenýma očima v hluboké meditaci, v samády. And Menaka came, and just by thinking of her bangles, Vishwamitra became disturbed. A Menaka tam přišla a už jenom tím, jak slyšel, jak zvoní její nákotničky, tak se Vishwamitra stal rozrušený. And he saw a beautiful young lady in front of himself. A uviděl před sebou překrásnou mladou dívku. And there was no one around. Nebyl nikdo kolem ní. It was deep in the forest. Bylo hluboko v lese. So he became victim of his own passion. A tak se stal obětí své vlastní vášně.
and he conceived with her the famous Shakuntala. A počal s ní slavnou Shakuntalu. And later on he realized, I wasted so much of my of my austerities, and I was tempted by this lady. A později si uvědomil, já jsem ztratil tolik ze svého odříkání a byl jsem tady pokoušen tou dívkou. He became extremely angry and start all over again. Velice se naštval a začal zase znova. And there is another story of one disciple of certain guru who was convinced how composed he is and unattached to everything. A byl tady žák určitého gurua a ten byl úplně přesvědčený, že je velice odpoutaný od všeho. And once it happened that guru went somewhere to do some business or to visit some disciples or anything like this. A tak jednou se stalo, že ten jeho duchovní mistr tak musel odejít, aby navštívil své žáky nebo vyřídil nějaké záležitosti. And they lived deep in the forest. A oni spolu žili hluboko v lese. In some hermitages. Nějaké wooden hermitages. Nějaké takové dřevěné chatrči. And then it was great storm. A potom přišla obrovská bouřka. And this disciple was alone in this hermitage. A ten žák byl sám v té chatrči. And then in the middle of this storm, one lady came to his door. A potom uprostřed té bouřky přišla dívka k té chatrči. She was completely wet. A byla úplně mokrá. And she asked him if she can stay somewhere there. A zeptala se ho, požádala ho, jestli by tam někde mohla zůstat. And he said that maybe he can stay in another hermitage because she cannot be with him because he's brahmachari. A tak on si říkal, no možná bych mohl zůstat já v jiné chatrči, protože tady nemůžeme být spolu, když já jsem brahmachari. So he placed her in the other hut and went to sleep. A tak ji umístil do té jiné chatky a šel spát. And then he couldn't sleep. Potom nemohl spát. She was always thinking of this girl. Pořád myslel na tu dívku. And there was one and other thought. He cannot stop thinking of her. A to byla jedna myšlenka za druhou a nedokázal na ní přestat myslet. And then he became so bewildered that he went out to this other hut and knocked on the door. A byl tak zmatený, že šel ven a šel k té druhé chatce a zaklepal na dveře. And she asked, who is it? A ono se ptá, kdo je to? And he explained that it's he and that he has something to discuss with her. A on říká, no to jsem já, abych s tebou potřeboval něco probrat. And she said, it's the middle of the night. Why can't we wait till morning? We'll discuss in the morning. A ona říká, a teď tě proč uprostřed noci, proč nemůžeme to prodiskutovat až ráno? And he insisted that he should speak with her now. A tak on trval na tom, že s ní musí mluvit hned. But she didn't want to open the door. Ona nechtěla otevřít dveře. And then he was banging on the door. Open the door. A potom úplně mlátil na ty dveře. Otevři. But she didn't want to open. Ale ona nechtěla otevřít. And then he was so disturbed that he broke open the door himself. A tak byl by tak force. rozrušený, že prostě vylomil ty dveře. And then he saw that his own guru is sitting there. A pak viděl, že tam nesedí dívka, ale jeho vlastní guru. So his guru came to test him if he's really so staunch brahmachari or not. Takže jeho duchovní mistr přišel, aby ho otestoval, jestli je skutečně tak pevný brahmachari. So
This message is that material energy has unconquerable power. Takže to poselství spočívá v tom, že hmotná energie má neporazitelnou moc. And we try to enjoy this material nature from time immemorial. A my se snažíme užívat tuto hmotnou přírodu od nepaměti. And so we have innumerable samskaras, these impressions in our heart. A tak máme bezpočet samskár, těchto věmů v našem srdci. How to enjoy and what to experience. Jak si užívat a jaké to jsou zážitky. But if we take it really, these enjoyments for what they really are, then we can see that in fact they're not so enjoyable as we think of. Ale když se podíváme na ty požitky a čím skutečně jsou, tak zjistíme, že ve skutečnosti to není až tak velký požitek. We should just put this enjoyment in some other time frame. Můžeme ten požitek dát jenom do jiné časové roviny. For example, if we take sex enjoyment, which is considered to be the utmost pleasure in material world. Například můžeme vzít sexuální požitek, který je považován za nejvyšší požitek v hmotném světě. But if we consider that this act of sexual union would last for 20 hours. Ale když si představíme, že tady ten sexuální styk tak by trval 20 hodin, that would become torture. tak by to bylo mučení. But in fact, this is the torture in the beginning also. Ale ve skutečnosti je to mučení i na začátku. Otherwise, why would this perception change after a while? Jinak proč by se ten věm změnil po nějaké chvíli? Because the mind is searching always for some new experiences. Protože mysl neustále hledá nějaké nové zkušenosti. And if we have another example, not so gross. For example, we would consider to be really enjoyment if we go to some heavenly beach. We lie there in some net, lying net, and everyone is serving us, massaging our feet, and there are heavenly beverages, and bananas are falling into our mouth. Tak si můžeme představit něco ne tak hrubého, jako například nějakou nebeskou pláž, kde se houpeme v té síti a každý nám tam jenom slouží. Je to velice pěkné místo a banány nám létají přímo do pusy. And the sea has nice voices like shh. A to moře tam velice pěkně šumí. So, and if you would consider that we would spend like this a day or two, we would say, yes, great, very nice. A takhle si představíme, že tak strávíme jeden den nebo dva, tak to si budeme říkat, ano, to by bylo velice pěkné. And if you consider to stay like this 1 week, you would still may consider, yes, this is very nice. A kdybychom takhle měli strávit jeden týden, tak si pořád můžeme myslet, ano, to by bylo velice pěkné. But if we consider to be like this 1 month, then and we are always served by others, bananas are falling into our mouth, others massaging us, heavenly beverages. A teďka, když ale zvážíme, že by to trvalo měsíc, každý nám jenom slouží, masírují naše nohy, banány nám létají do úst. It is maybe still nice, but not so much more. Pořád by to bylo pěkné, ale už ne zase tak moc. But if you consider that we should lie on this beach for I don't know 10 years,
Every day everyone is serving us, massaging our feet, bananas are falling into our mouth. That would be great torture. A teď, když zvážíme, že by to trvalo mnoho let, každý den nám někdo masíruje nohy a všichni nám slouží a banány nám létají do úst, tak by to bylo velké utrpení, velké mučení. Yes, and so we should just put our these experiences in a time frame, different time scale that we are usually enamored with. Takže stačí, když vlastně vezmeme ty požitky a představíme si je v jiných časových rozmezích, než na které jsme zvyklí. Because we perceive these enjoyments like static pictures. Protože my přijímáme tyto požitky jako statické obrázky. And then we consider, yes, this is extremely nice. As we received a postcard from somewhere, here is so nice. A tak potom si myslíme, ano, to je velice pěkné, jako když nám přijde pohled od někud, tak si říkáme, to je velice pěkné. But in reality, only satisfaction comes from service, not to be served, but to serve. Ale ve skutečnosti skutečné uspokojení přichází ze služby, ne z toho, když je nám slouženo, ale když my sloužíme. Not from sense enjoyment, but to give enjoyment. Ne ze smyslového požitku, ale z toho, když dáváme požitek. And to give enjoyment to Krishna, of course. A samozřejmě, když dáváme požitek Kršnovi. Otherwise, all this, because we can say that also in this world, we can give enjoyment to others. Protože také můžeme říct v tomto světě, že můžeme dávat požitek ostatním. But this is only mutual exploitation. Ale ve skutečnosti to je jenom vzájemné vykořisťování. If it is not with this service, it is not meant for Krishna's pleasure. Pokud tato služba není za účelem Kršnova potěšení. And this service is just expression of our love. A tato služba by měla být jenom vyjádřením naší lásky. And we explained before that Sutta Goswami explains that only a Haituki bhakti, that means unconditional love, is the way to attain the state of suprasiddhati, of complete happiness. Sutta Goswami vysvětluje, že pouze bezpodmínečná láska tak nám přinese tu suprasiddhati, tu bezpodmínečnou radost. Yes, because prasiddhati means to be satisfied, but suprasiddhati means completely, extremely satisfied, completely blissful. A prasiddhati znamená být spokojený a suprasiddhati znamená být úplně uspokojený, úplně blažený. But this means unconditional, without any conditions. A toto znamená bezpodmínečný, bez jakýchkoliv podmínek. As Lord Chaitanya prays that, oh my Lord, you can do with me whatever you want. Jako se Šri Chaitanya Mahaprabhu modlí, můj drahý pane, můžeš si se mnou dělat cokoliv chceš. You can crush me in your embrace. Můžeš mě rozdrtit anebo obejmout. Or crush my heart not appearing before me. Zničit moje srdce tím, že se přede mnou neobjevíš. So in every case you will be my worshipable Lord. Tak ať už uděláš cokoliv, tak budeš můj uctívaný pán. And only this will bring satisfaction to our heart and nothing else. A jenom tento postoj přinese uspokojení do našeho srdce a nic jiného. But we should realize this. Ale musíme to zrealizovat. First is of course understanding of this theoretical understanding, and then it is only a question of practice. Nejprve tedy teoretické pochopení a pak už je to jenom otázka praxe. So that's why it's so important to devote ourselves completely to sadhana. A proto je tak důležité, abychom se úplně odevzdali sádhaně. Nothing should come between us and our sadhana.
nic by se nemělo dostat mezi nás a naši sádhanu. Because this is our only connection to Krishna. There is no other connection. To je naše jediné spojení s Krishnou, tady není žádné jiné. And chanting of the holy names is the only means in Kali Yuga to attain Krishna. Zpívání svatých jmen Pána to je jediný prostředek, jak dosáhnout Krishny v Kali Yuze. So we should never ever compromise our chanting of holy names. Takže bychom nikdy neměli kompromitovat naše zpívání svatých jmen. That means that we dedicate our time for chanting holy names exclusively to chanting. To znamená, že bychom měli vyloučit ten čas, který máme na zpívání svatého jména, jenom na to zpívání svatého jména. And to nothing else. A nic jiného by to nemělo být. And the most deadly distraction is our smartphone. A nejsmrtelnější rozrušení, to je náš smartphone. So we should switch it off and put it in another room. Tak bychom ho měli vypnout a dát do jiného pokoje. Otherwise we can be tempted to look something. Jinak budeme pokoušeni se na něco dívat. So never allow this to happen. Nikdy nedovolme, aby se toto dělo. So we should dedicate our time completely for chanting. Takže bychom měli odevzdat svůj čas úplně zpívání. Even if we have small children, we can still dedicate completely our time for chanting. I když máme malé děti, tak můžeme svůj čas úplně odevzdat tomu zpívání. Mothers can always chant while they're breastfeeding their children. Matky vždy mohou čantovat, zpívat, když kojí děti. And in fact they should chant when they're breastfeeding. A ve skutečnosti oni by měli zpívat, když kojí. Because this goes extremely deep in child's consciousness, in child's heart. Protože potom to svaté jméno vstoupí velice hluboko, extrémně hluboko do vědomí toho dítěte. He in fact drinking the holy name with his mother milk. Ve skutečnosti to dítě potom pije to svaté jméno společně s mlékem své matky. That's why mother is considered to be a first guru. A to je proč je matka považována za prvního guru. We had some folk song in Slovenian. Měli jsme takovou folkovou písničku ve Slovinsku. And it is said, I'm Slovene. That was what my mother said when she cuddled me in her lap when I was a baby. Já jsem Slovinec. To je to, co říkala moje matka, když mě chovala na klíně, když jsem byl malé dítě. And from cradle to grave, my fidelity will not waver. A od narození až po hrob, tak toto se nezmění. So we can see how deep whatever our mental disposition has our mother, how deep will go this to our heart. Takže vidíme, jakékoliv mentální rozpoložení má naše matka, jak hluboko to jde do našeho srdce. So in your community I can see there are many small children. Vidíme ve vaší komunitě mnoho malých dětí. So mothers should dedicate themselves to chanting of the holy name. Takže matky by se měly odevzdat tomu zpívání svatých jmen Pána. And always when they're breastfeeding. A vždycky, když kojí. Then the child will connect this chanting of the holy name with the feeling of love, security, nourishment. A to dítě potom si přirozeně propojí zpívání svatého jména Pána s láskou, bezpečím a výživou. And even when the child is not so small anymore, that he can crawl around or walk around, we can still chant the holy name completely focused. A i když to dítě už není tak úplně malé a tak nějak leze kolem nebo se batulí kolem, chodí kolem, tak stejně můžeme odevzdat se tomu zpívání svatého jména Pána. Because children understand that if we say to them, now it is time for chanting, and I devote only
for chanting. They will appreciate this and leave us alone to chant. No, protože děti to pochopí, když jim řekneme, teďka budu zpívat japu. A tak to dítě pochopí, že to je tato chvíle a nechá nás být. Of course, that doesn't mean that we always neglect our children, but when we have this allotted time for chanting, that we really dedicate ourselves just to chanting. No to samozřejmě neznamená, že bychom měli vždycky zanedbávat své děti, ale to znamená, že když tady máme tu určenou chvíli na zpívání, tak bychom skutečně měli jenom zpívat. So I want to stress this point that this sadhana bhakti is or training of our mind, connecting it with Krishna is our only hope to attain Krishna. Že já znovu tady chci zdůraznit ten bod, že ta sadhana bhakti nebo trénování naší mysli, tak skrze to zpívání svatého jména Pána, tak to je jediný způsob, jak se spojit s Krishnou. But if we will not be completely dedicated to this practice, we'll never get attracted by it. Ale pokud nebudeme plně odevzdáni této praxi, tak tou praxí nikdy nebudeme přitahováni. And will not our sadhana will never become fixed. A naše sadhana nebude nikdy upevněna. And it will never attain the ruchi or taste for devotional service. A nikdy nedosáhneme té úrovně ruči neboli chuti pro oddanou službu. Because from where this taste comes? Protože odkud pochází ta chuť? Only from absorption. Jedině z pohroužení. For example, we can see even in material world there are some scientists or they're completely absorbed in their work and they forget to eat and to do anything else. Protože tady jsou vědci a oni jsou úplně pohrouženi do své práce a oni zapomenou jíst a zapomenou úplně na všechno. Because only from absorption comes enjoyment. Protože pouze z pohroužení se přichází požitek, přichází chuť. For example, you may all have this experience. If you eat some tasty prasadam, but you are disturbed and you think of other things, you realize at the end that you didn't taste anything. Například, pokud máme velice dobré prasádam, ale neustále nás něco rozrušuje, tak nakonec si uvědomíme, no já jsem vlastně si vůbec nic nevychutnal, nevím, jak to chutná. Have you experienced this sometimes? Yes. So it's the same with anything else in this world. If we want something to attract our heart, we should be absorbed in. A to je úplně stejné se vším ostatním v tomto světě. Pokud chceme, aby k tomu bylo to srdce připoutané, tak se do toho musíme pohroužit. And of course, chanting of the holy name is building a relationship. A samozřejmě zpívání svatého jména Pána, to je stavba vztahu. And in fact, it's the most intimate relationship with Krishna. Ale v skutečnosti to je ten nejintimnější vztah s Krishnou. We can imagine if we have intimate contact with our wife and we read newspaper, scroll on our smartphone. Tak si můžeme představit, že máme určité intimní chvíle s naší manželkou a přitom čteme noviny nebo projíždíme smartphone. That would be great offense. To by byl velký přestupek. And our wife will be definitely disturbed with us. A naše manželka s námi bude bez pochyby nespokojená, bude rozrušená. So we can imagine how this is also offensive to Krishna. Tak si můžeme takhle představit, jak je to urážlivé vůči Krishnovi. That we chant and do other things and we focus on other things during our chanting. Že se snažíme zpívat a přitom ale se zaměřujeme na jiné věci při tom zpívání. So please consider to allot your time exclusively to chanting and to nothing else in this world. Tak prosím, zvažte zaměřit svůj čas, nebo vyloučit si svůj čas pouze na zpívání svatého jména a nic jiného v tu danou chvíli.
Hare Krishna. Hare Krishna. Do you have any questions or comments? Otázky, komentáře? Yes, please. You were talking about unconditional love and that it's the only thing that brings satisfaction. Is it meant? Is it understood that this is only possible in the spiritual world, or is it theoretically also possible in material world? Unconditional love. It is explained that in material world, mother's love for her child is most close to this ideal of unconditional love. But still, it is not pure. Takže otázka je bezpodmínečná láska, jestli to je koncept, který existuje i v hmotném světě, nebo to je pouze v duchovním světě. A Prabhu odpovídá, že v hmotném světě existuje láska matky k dítěti a to je velice blízko té nepodmíněné lásce, ale není to ještě úplně ono, ale je to blízko. Because we can see that mothers also have some expectation from their children. Protože vidíme, že matky také mají nějaká očekávání od svých dětí. I believe everyone experienced this with the relationship with his own mother. Věřím tomu, že každý to zažil ve svém vztahu s matkou. So although mother is completely dedicated, if she's normal, to her child, pokud je ta matka normální, tak je úplně odevzdaná tomu dítěti. But still she has some expectations from her children. Ale pořád má nějaké očekávání od svého dítěte. So every relationship in this material world is to some degree tainted with this mentality of mutual exploitation. Takže každý vztah v tomto hmotném světě je nějak poznamenaný tady tím vzájemným vykořisťováním. So this ahaituki bhakti or unconditional love is possible only if directed to adokshaja, to the Supreme Lord. Takže tady tato bezpodmínečná láska ahaituki bhakti je možná pouze, pokud je zaměřená na adhokshaja, na nejvyššího pána. And only in this relationship can be completely pure. A jenom tento vztah může být úplně čistý. And when we achieve this kind of relationship with the Lord, then our relationship with other living entities in this material world can be also pure. A pokud dosáhneme tohoto čistého vztahu s pánem, tak potom všechny naše ostatní vztahy v tomto světě mohou být také čisté. Because we see every living entity as Lord's amsha, as Lord's parts and parcel. Protože potom začneme vidět všechny živé bytosti jako pánovu amšu, to znamená částečku. And then we will consider ourselves as their servants. A potom se budeme považovat za jejich služebníky. And in fact, this service, as I explained before, is expression of love. A potom ta služba, jak jsem vysvětlil dříve, tak to je vyjádřením té lásky. Like this. Hare Krishna. Anything else? Yes, please. Já jsem se chtěla zeptat, že Prabhu mluvil o tom, že nemá se stavět nic mezi nás a naši sádhanu a co naše povinnosti, a nebo třeba jako obzvlášť, když máme ty malé děti. So Mataji is asking that you said there should be nothing in between us and our sadhana, but there are many duties we have to do and the small children and everything. That. When we have a lot of time for chanting, all our duties should wait. Pokud máme tady ten vyznačený čas nebo určený čas na zpívání svatého jména Pána, tak všechny povinnosti by měly počkat. Yes, it's confirmed. Potvrzeno. But this is achievable only by strict discipline. Ale toho můžeme dosáhnout pouze striktní disciplínou. And strict discipline seems to be like poison. Striktní disciplína vypadá jako jed.
And it's explained by Krishna that happiness in goodness seems to be poison at the beginning and it's nectar at the end. A Krishna vysvětlil v Bhagavad-gítě, štěstí, které pochází z kvality dobra, vypadá jako jed na začátku a později se mění v nektar. And this discipline is the duty of the husband or father to establish. A povinností manžela, otce, je ustanovit tuto disciplínu. Because mother is not in this frame of mind. Protože matka není v tomto rozpoložení mysli. So the life should be organized in such a way for the devotees that nothing comes between ourselves and our chanting of the holy name. Takže ten život oddaných by měl být zorganizovaný takovým způsobem, že nic nepřichází mezi nás a zpívání svatého jména Pána. Of course, there may be exceptions when the child is sick or something, he needs attention all the time. Samozřejmě tady mohou být výjimky, když je dítě nemocné nebo nějaká kalamitní situace, to dítě potřebuje pozornost neustále. But this should not be everyday experience. Ale to by nemělo být každý den. So even if we have our child in our lap, we should really chant with focus. Takže i když máme dítě na klíně, tak bychom měli zpívat s velkým zaměřením. And if we breastfeed our child, we should chant with focus. A když kojíme dítě, tak bychom měli být velice fixovaní při tom zpívání. But when child is able to play by himself, he will understand to play by himself during this time. A když už to dítě povyrostá a dokáže si hrát samo, tak ono pochopí v tuto chvíli, tak si budu hrát sám. If we are, of course, fixed in our frame of in our schedule, Pokud jsme takhle zaměření, ustanovení, fixovaní v tom našem schedule, then the child will understand. Yes, every day is like this. So then he will become attached to this. a to dítě potom pochopí, ano, ono se to takhle děje každý den a potom se k tomu připoutá. If you have small children, you know that these small children are very attached to something that repeats all the time. A když máte malé děti, tak dobře chápete, že malé děti jsou velice připoutané k tomu, že se něco děje opakovaně. For example, if you take a child out and you always put the same jacket on, Například, když berete dítě ven a vždy mu dáte stejnou bundu. and then one time you want to put another jacket on, Nebo sami si berete pořád stejnou bundu a potom jindy si chcete vzít jinou bundu. then the child becomes extremely disturbed. Tak to dítě je velice rozrušené. Why this one? You should wear this. Proč si bereš tuhle bundu? Měl bys nosit tuhle bundu. And he hysterically demands for you to wear this. A hystericky požaduje, aby člověk nosil tu první bundu. Because he's very attached to some secure world. Protože je velice připoutaný k nějakému bezpečnému světu. And this shadow or this order in our life is somehow or other guarantee for some peace and security. A tady tento schedule nebo tento pořádek v našem životě tak je garancí určitého řádu nebo určité spokojenosti. The children are very intelligent beings, and they can understand that yes, now it's time for chanting. But if we don't have any fixed time and we are catching rounds all day on, then the child will demand that you don't chant very, very attentively. No, ale pokud nemáme žádný fixovaný čas a celý den tak nějak průběžně čantujeme, tak potom to dítě samozřejmě bude velice násilně si dožadovat pozornost.
Is this okay? Hare Krishna. Is there anything else? Yes, please. How to redirect our material desires towards Krishna in devotional service, like maybe sinful desires or some really hard to connect desires with Krishna consciousness. Jak připojit materiální touhy na službu Kršnovi, obzvlášť nějaké ty těžko připojitelné nebo hříšné činnosti nebo touhy. There are usually some counterparts of those sinful desires that can be engaged in devotional service. Jsou tady nějaké vedlejší části těch hříšných tužeb, které se dají zaměstnat ve službě Kršnovi. For example, if we want to be independent and enjoy in this life, we can marry and be really responsible person and engage in some restricted enjoyment and for Krishna's pleasure. Že pokud chceme být velice navázaní a užívat si v tomto životě, tak se můžeme oženit a můžeme vést velice spořádaný život a takovým způsobem se zaměstnat ve vědomí Kršny. Of course, we should know very properly what does it mean. Samozřejmě musíme velice přesně vědět, co to znamená. Because if we enter Grihastha ashram with this mentality that we will enjoy, then we'll suffer terribly. Protože pokud vstoupíme do Grihastha ashramu s tím, že si chceme užívat, tak budeme extrémně trpět. Because every ashram is in fact sacrifice. Protože ve skutečnosti každý ashram je oběť. Every ashram brings great responsibility. Každý ashram přináší velkou zodpovědnost. And this responsibility and sacrifice purifies our heart. A tato zodpovědnost a oběť očišťuje naše srdce. That's why it is recommended to always be in some ashram. A proto je doporučeno, aby jsme vždy byli v nějakém ashramu. But if we consider that then we can enjoy and be lack in our devotional service, then we will definitely suffer. Ale i když si potom budeme myslet, že můžeme si užívat a zanedbávat tu danou službu, tak potom velice budeme trpět. And usually even our marriage will be destroyed. A často i naše manželství se zničí. But if there are sinful desires, we should use our intelligence and stay away from them. Ale pokud tady jsou hříšné touhy, tak bychom měli použít inteligenci a zůstat daleko od nich. As I gave this example from my own life. Jako jsem dal tady ten příklad z mého vlastního života. Because we can easily become victim of our sinful desires. Protože velice snadno se můžeme stát obětí našich hříšných tužeb. And therefore we have these scriptures to explain what is beneficial for us and what is not. Proto máme tolik písem, které nám vysvětlují, co je pro nás prospěšné a co není. So we should be really careful, and when we see just the tendency, this simple tendency in our heart, we should run away. Tak bychom měli být velice obezřetní a když vidíme jenom tu hříšnou tendenci ve svém srdci, tak bychom měli okamžitě utíct. Yes, because Krishna explains in second chapter of Bhagavata-dharma, Indriyani hi charatam yamanonad vidyate tadasya hariti pragam vairnavami vambasi. That if we focus only on one sense enjoyment, it will lose our intelligence like wind that carries away the boat on the sea. Tak Krishna vysvětluje Bhagavad-gítě, že pokud zaměříme pozornost byť i na jeden smysl, který si užívá, tak potom naše inteligence bude rozmetána nebo odváta, stejně jako vítr odfoukne loď na moři. So as soon as we notice
this in ourselves, that is something sinful that cannot be used in Krishna service, we should run away. Takže když vidíme něco ve svém srdci, co je hříšné, co se nedá zaměstnat ve službě Kršnovi, tak bychom měli utéct. And the shelter are fixed Krishna devotees. A útočištěm jsou fixovaní Kršnovi oddaní. And service. A služba. Yes. Hare Krishna. Yes, please. I have a question. How to know the difference between surrendering ourselves to sadhana properly and blind faith, fanatism? Like, how to know the distinction between this? How to surrender properly? Jak znát rozdíl mezi správným odevzdáním se sádhaně a slepým následováním nebo fanaticismem? Blind faith and fanaticism are in fact lack of proper understanding. Slepá víra a fanaticismus, tak to je nedostatek pochopení. And we repeatedly stated in our lectures that jivasya tattva jigyasa, that we are living for searching for the absolute truth. A opakovaně jsme zmínili v našich lekcích jigyasa, že musíme hledat absolutní pravdu. And we discussed also yesterday as one of anarthas that it is or what was before even we discussed that this niyamagraha is destructive for our spiritual progress. A také jsme dříve diskutovali, že tato niyamagraha je ničivá pro naši oddanou službu. So if we follow some rules just for the rules' sake, without any understanding why we should do it, then it's detrimental for our spiritual path. Takže pokud následujeme nějaká pravidla jenom proto, abychom následovali ty pravidla bez pochopení, proč to tak skutečně je potřeba, tak to je smrtelné pro naši oddanou službu. And if we don't follow these rules, because we feel in the heart, and we don't follow Ekadashi fasts and so on, because this is for neophytes. And for those who don't understand this relationship with Krishna, then it's also niyamagraha and it is detrimental for our spiritual life. A pokud nenásledujeme ta pravidla, protože prostě cítíme, že už jsme nad těmi pravidly, že tady to následování Ekadashi, to je jenom pro začátečníky a tak dále, kteří ještě vůbec nechápou ten vztah s Kršnou, tak to je také niyamagraha, to je také ničivé pro naši oddanou službu. So the point is that we should know why we are doing anything. Takže ten bod spočívá v tom, že my bychom měli dobře vědět, proč děláme věci. And this we will inquire by study of Shastra. A toto získáme tím, když budeme studovat šástru. And then it will not be blind faith, but faith based on Shastra and Guru and Sadhu. A potom to nebude slepá víra, ale víra založená na sadhu, guru a šástra. Yes. So in our sadhana, we should know what is beneficial for ourselves. That means that we chant our prescribed rounds and to study, and but of course not to neglect our other duties also. Should be also done for Krishna's pleasure. Bychom měli dobře vědět, proč studujeme, proč zpíváme a proč je potřeba dělat tu sádhanu, ale zároveň bychom také měli nezanedbávat naše další povinnosti, které jsou tady pro Kršnovu potěšení. So as Krishna says, Tatsmat sarvesha kalashu mama nusmara yudhyacha. That therefore always think of me and fight. A proto Kršna říká, neustále mysli na mě a bojuj. Yes. But we are not fighters, so we have other duties to perform. Ale my nejsme bojovníci, tak máme jiné povinnosti. So, but the same principle applies to us too. Ale ten stejný princip platí i pro nás. So we should devote ourselves and our duties to Krishna.
Takže bychom měli odevzdat sami sebe a naše povinnosti Kršnovi. Hare Krishna. Anything else? We've gone over time. Thank you very much for your attention. Shri Prabhupada ki jai, Gaura Bhakta Vrinda ki jai, Krishna Balaram ki jai, Nitai Gaura Pramanandi.